Marie Terezie se kromě úspěšného vládnutí dokázala věnovat i rodině. Uhodli byste, kolik dětí s Františkem I. Lotrinským měla? Tak se dívejte. Marie Anna se nikdy neprovdala a raději se angažovala v dobročinnosti. Josef II. Se stal císařem a králem, jedním z nejdůležitějších osvícenců. Marie Kristýna byla jedinou dcerou, které matka dovolila vdát se z lásky a bez mocenských zájmů. Marie Alžběta se stala abatyší v Innsbrucku. Marie Amálie byla obětí sňatkové politiky a musela si vzít Ferdinanda Parmského. Petr Leopold se stal jako Leopold II. Císařem římským, králem uherským a českým. Marie Karolína s manželem vládla Neapolsko-Sicilskému království. Ferdinand Karel založil rod d'Este. Marie Antoaneta dočista ztratila z Velké francouzské revoluce hlavu. Maximilián František se stal velmistrem řádu německých rytířů. Dalších 6 dětí se nedožilo dospělosti. Proto se Marie Terezie ve svých reformách zaměřovala na zlepšení životních podmínek. Podívat jste se na to mohli v našem prvním videu.